Čarodejnice ani Halloween sice ještě není, ale ponuré počasí nás může dostat do nálady, abychom si zahráli děsivou hru. Proto jsem sestavil seznam těch nejděsivějších paranormálních celosvětových her, o kterých jsem kdy slyšel. Vydejte se se mnou na dobrodružnou výpravu za šílenstvím, hrůzou, špatnými rozhodnutími a nejrůznějšími duchy a entitami. Hned na začátek vás však musím upozornit, abyste tyto hry doma rozhodně nezkoušeli. Pokud si i přes toto varování doma hru zahrajete a nakonec si do svého domova převoláte nějakou entitu nebo se zraníte, tak rozhodně nenesu odpovědnost za případné škody. Tyto hry vám totiž můžou zničit celý život. První hra. Hra s půlnočním mužem. Pokud jste milovníci hororů a děsivých her, tak jsem si jistý, že hru o půlnočním muži jste už někdy slyšeli. Tato hra je zatraceně děsivá, že ani já bych neměl odvahu na to si ji sám zahrát. Co se vám vybaví, pokud uslyšíte půlnoční hra? Hra, která se hraje ve tmě? Ano, to je správně. A tato půlnoční hra má ve skutečnosti kořeny ve starověkém pohanském rituálu, který se používal jako forma trestu pro ty, kteří neposlechli bohy. Samotná hra je poměrně jednoduchá, ale rituál je poměrně složitý a je jen pro ty, kteří mají pro strach uděláno a hlavně mají trpělivost. Pokud jste zvědaví, tak pro vás máme návod, jak půlnočního muže můžete vyvolat a jak hrát jeho hru. Abyste mohli hrát hru, budete potřebovat svíčku nebo svícen, spoustu zápalek, které ovšem nejde nahradit zapalovačem. Dále budete potřebovat tužku, papír a sůl pro případ záchrany. Všechny věci si musíte pozorně nachystat před zahájením hry, protože potom není možné se pro cokoliv vracet. Takže pokud máte všechny věci po ruce, pojďme si ujasnit, co budete dělat. Jako první schoďte v celém domě jističe, aby vás nemohla rušit žádná elektronika. Poté napište na papír perem své jméno. Píchněte se do prstů a dejte na papír kapku své krve. Poté umístěte papír se svým jménem a krví před dveře. Jakmile odbije 23 hodin 59 minut, vedle papíru se jménem zapalte svíčku. Vyjděte ven a zavřete dveře. Poté 22krát zaklepejte na dveře. Klepání by mělo být dokončeno s úderem půlnoci. Po 22. zaklepání otevřete dveře. Sfoukněte svíčku, zavřete dveře a okamžitě svíčku znovu zapalte pomocí zápalek. Poté se zapálenou svíčkou choďte po domě, než hodiny odbijou 3 hodiny 33 minut. V průběhu hry si dávejte pozor, abyste nezůstávali na jednom místě déle než několik sekund, jinak vás půlnoční muž chytí. Pokud vám během hry zhasne svíčka, máte 15 vteřin, abyste ji znovu zapálili. Pokud se vám to nepodaří, ihned přestaňte všechno dělat a nakreslete kolem sebe kruh ze soli. V tomto případě byste z kruhu neměli už vystoupit do doby, než hodiny odbijou 3 hodiny 33 minut. Také vás musím upozornit, že během hry rozhodně nesmíte odejít z domu, dokud hra neskončí. A to i v případě, že si nejste jisti, zda vyvolání fungovalo. Dále během hry nesmíte zapnout žádnou elektroniku ani rozsvítit světlo. Jediným povoleným zdrojem světla je svíčka. Mnozí lidé, co hru hráli, říkají, že dobře poznáte, kdy je půlnoční muž blízko, protože budete cítit paniku, strach, uslyšíte hlasy, koutkem oka uvidíte pohyb, nebo uslyšíte podivný zvuk. Pokud tuto hru zkusíte, dejte nám vědět do komentářů, jestli vás půlnoční muž chytil. Ale jestli tuhle hru chcete hrát, jste blázni. Druhá hra. Jeden muž se schovává a hledá. Jedná se o další hru, která má hluboké kořeny v dávném rituálu. Přesněji řečeno nekromancii. V této hře vyvoláte ducha do těla panenky, která si s vámi pak hraje na schovávanou. Hra vypadá dost nevinně, ale zamyslete se nad tím. Pokud máte hluboce zakořeněný strach z panenek, figurín a tak podobně, tohle je pro vás něco jako nejhorší noční můra.
Abyste mohli provést tento rituál, budete potřebovat panenku, nůžky nebo nějaký jiný ostrý předmět, červenou niť, jehlu, rýži, svoje vlasy anebo ostříhané nehty a nakonec slanou vodu v kelímku. Nejprve panenku musíte pojmenovat. Pokud byste panenku nepojmenovali, tak rituál nebude fungovat a podotýkám, že panence nemůžete dát své jméno. Jakmile budete mít vše připraveno, jděte do koupelny a panenku rozřízněte. Odstraňte všechny vnitřnosti panenky a naplňte jí rýží a vlasy. Poté panenku sešijte červenou nití a napuste vanu vodou. Panenku položte na umyvadlo a jděte se schovat. Na podlahu svého úkrytu položte hrnek se slanou vodou a ostrý předmět, nejlépe nůž. Jakmile odbijou 3 hodiny ráno, řekněte panence své jméno, je tady. Tedy například Tonda je tady, Tonda je tady, Tonda je tady. Poté položte panenku do vany naplněné vodou a zhasněte všechna světla v domě. Až to uděláte, jděte do své skrýše, zapněte televizi, zavřete oči a počítejte do 10. Pak seberte nůž a vraťte se do koupelny. Panenka by tam stále měla být. Řekněte panence, našel jsem tě a oslovte ji jejím jménem, které jste jí dali. Poté ihned panenku probodněte a přemístěte ji zpět na umyvadlo a běžte do své skrýše. Po probodnutí panenky si ostrý předmět rozhodně neberte zpět. Nyní, když jste ve svém úkrytu, buďte sticha. Pokud se s televizí něco stane, blikání, obrazy, samovolné vypnutí, znamená to, že duch panenky je blízko. Po 10 minutách si dejte do úst co nejvíce slané vody, kterou rozhodně nepolikejte, ale jen držte v úst a pak jděte panenku znovu hledat. Ujistěte se, že jste si s sebou vzali zbytek hrnku slané vody. Jakmile panenku najdete, tedy doufejme, že ji najdete znovu v koupelně, musíte na ní nalít zbytek slané vody a vyplivnout na ní vodu, kterou máte v ústech a 3krát říct: vyhrál jsem, vyhrál jsem, vyhrál jsem. Tím hra končí. Po skončení hry musíte panenku osušit a spálit. Pokud z panenky zbyly nějaké zbytky, posypte ji solí a hoďte ji někam daleko. Při této hře je velmi důležité, abyste u sebe měli mobilní telefon s vypnutými zvuky. Telefon nesmíte během hry používat, tedy pokud nepotřebujete zavolat pomoc. Snažte se být celou dobu co nejklidnější a co nejtišší, zejména pokud si myslíte, že je s vámi v místnosti duch panenky. Snažte se mít všechny dveře odemčené pro případ, že byste potřebovali kdykoliv utéct. Mějte u sebe trochu přírodní soli, kterou dáte pod dveře do místnosti, ve které se nacházíte. Mějte u sebe nějaké náboženské pomůcky, pokud se díky nim budete cítit bezpečněji. Snažte se neschovávat na žádných místech, kde byste mohli uvíznout. Zkuste požádat nějaké přátele nebo dokonce sousedy, aby při této hře dávali pozor na cokoliv podezřelého. Řekněte jim, kdy mají očekávat, že se světla opět rozsvítí, nebo je prozvoníte. Hlavně se s nimi domluvte, co mají dělat, když se jim nějakou dobu neozvete. 3. hra Suché kosti. Tato hra je velmi podobná hře One Man Hide and Go Seek. Jen místo bludného ducha vyvoláte démona. Tato hra má také několik prvků půlnoční hry, takže je čas opět vytáhnout cirky a svíčku. Proces vyvolávání je v tomto případě až obludně jednoduchý. Začneme tím, že zhasneme všechna světla v domě a zapálíme svíčku. Ve 12:01 se vydáme do koupelny nebo do jakékoliv místnosti se zrcadlem. Teď si dáme prvky z krvavé Mary. Budete se dívat na svůj odraz, dokud neucítíte přítomnost někoho cizího. Jakmile zjistíte, že v zrcadle je něco jiného než vy, uděláte tu nejhloupější věc na světě. Řeknete démonovi: beru na vědomí tvou přítomnost, vítám tě ve svém domě a zvu tě na hru naschovávanou do 3 do rána. Pojď dál. Po vyslovení tohoto posledního slova popadněte své věci a utečte. Snažte se být co nejtišší, zatímco budete hledat svůj úkryt.
Musí to být dobrý úkryt, protože teď jde o váš život a duši. Rozhodně nevím, co se stane, pokud vás tento démon chytí, ale představuji si, že to nebude nic hezkého. Pokud se vám zázrakem podaří přežít a démon vás nechytí do 3 do rána, jděte do největší místnosti ve vašem domě a oznamte, že hra končí. A jakýkoliv démon, kterého jste si přivedli do svého domu, zde již není vítán a musí odejít. Démona nejspíš uslyšíte dřív, než odejde, takže se nelekněte, když něco uslyšíte přímo za sebou. Asi bych se měl zmínit i o tom, proč by někdo měl hrát tuto hru. Pokud vyhrajete, démon vám bude muset splnit jakékoliv přání, jakoukoliv realistickou věc pro vaší duši, ale stojí to za to? 4. hra. Hra na skříň. O téhle hře jsem se dozvěděl z videa na YouTube od Most Amazing a upřímně jsem se ptal, proč by někdo chtěl hrát dobrovolně tuhle hru. K této hře potřebujete jen skříň, zápalky a něco, čím zapálíte sirku. V podstatě vstoupíte do skříně se zapálenou sirkou a pak řeknete: ukaž mi světlo, nebo mě nech ve tmě. Měli byste uslyšet démona, který vám něco zašeptá. Pravděpodobně něco ve smyslu: překvapení, chlapče. Když uslyšíte šepot, musíte okamžitě zapálit sirku a vyjít ze skříně. Pokud sirku zapálíte včas a démon vás nestáhne do pekla, tak vám gratuluji. Hru jste hráli a vyhráli. Mimochodem, už nikdy neotvírejte skříň po tmě, jinak riskujete setkání s démonem, kterého jste si do skříně přivolali. Když o tom teď tak přemýšlím, tak můžete tu skříň rovnou zabednit, anebo spálit. Tedy pokud nechcete riskovat, že necháte dveře pootevřené a démon v noci vyjde ven a bude na vás zírat, zatímco budete spát. 5. hra. Hra na 11 kilometrů. Jedná se o další hru, ve které získáte něco, co si hluboce přejete, ale stejně jako u hry Suché kosti jsou sázky vysoké. K provedení tohoto rituálu potřebujete auto, nebo pokud nemáte řidičák, tak kolo. V podstatě něco, co můžete řídit. Mějte na paměti, že se jedná o hru pro jednu osobu. Žádní kamarádi nejsou povoleni. Okolo 23. hodiny vyraste na cestu uvnitř hustého lesa. Musí to být uvnitř lesa, ne mimo něj nebo kolem něj. Jakmile budete uvnitř lesa, jeďte po opuštěné cestě, dokud vám intuice neřekne, že jste našli 11. kilometr. Mějte mysl a oči otevřené. Během jízdy nesmíte poslouchat hudbu ani zapínat rádio. Neotvírejte dveře, ani okna a hlavně nezastavujte, zejména proto, abyste prozkoumali cokoliv, co by vám venku přišlo divné. Prostě pokračujte v jízdě. Během jízdy nesmíte používat ani telefon, ani jiné elektronické zařízení. A důležitá poznámka je, že nesmíte jet rychleji než 30 km v hodině. Dobrá, pravidla teď znáte. Pojďme si říci, jak někteří lidé popisují svoji děsivou cestu. 1. kilometr. Nic moc se nestane. Může se ochladit, ale pokud bude příliš chladno, můžete zapnout topení. Pokračujte v jízdě. 2. kilometr. Je stejný jako ten první. 3. kilometr. Začnete kolem sebe vidět zvláštní pohyby. Nespouštějte rozhodně oči ze silnice. Všechny pohyby ignorujte a pokračujte v jízdě. 4. kilometr. Ignorujte všechny hlasy a pokračujte v jízdě. 5. kilometr. Bude se vám zdát, že stromy kolem vás začínají uhýbat a uvidíte jasnou záři měsíce. Rozhodně nezastavujte, bez ohledu na to, jak hezké a náhodné se to může zdát. 6. kilometr. Stromy se vrátí a hvězdy zmizí. Jste zpátky v lese. Nevšímejte si blikání světlometů. Ignorujte vše. Rádio se nepokoušejte ani zapnout. 7. kilometr. Ignorujte hlasy, které se ozývají ze zadního sedadla. Hlavně se neotáčejte. Pokračujte prostě v jízdě. 8. kilometr. Nepřestávejte řídit, ať se děje cokoliv. I když kvůli blikajícím světlometům před sebou špatně vidíte, zpomalte, ale nepřestávejte řídit. Nezastavujte kvůli ničemu, žádné výjimky.
9. kilometr. Vaše auto se může z ničeho nic zastavit. Pokud se auto zastaví, zavřete oči a pokuste se auto znovu nastartovat. Oči nesmíte otevřít do doby, než znovu auto nastartujete. Pokud auto znovu nastartujete, přidejte plyn a pokračujte v jízdě. 10. kilometr. Nedívejte se do zrcátek, ani na zadní sedadla. Pokračujte v jízdě. 11. kilometr. Vaše vozidlo se může opět zastavit. Nedívejte se někam kolem sebe. Zavřete oči, zacpěte si uši. Cokoliv, co musíte udělat. Hlavně neotvírejte oči, dokud znovu auto nenastartujete. Nevšímejte si hlasů. Nevšímejte si toho, co vás chytá za ruku. Nevšímejte si prostě ničeho. Ať se děje, co se děje. Jakmile se vaše auto znovu nastartuje, pokračujte o kousek dál. Poté se zastavte, vyslovte své přání. Nejen, že si to budete přát, ale své přání si i představte. Pokud jste si přáli něco hmotného, může se předmět nacházet někde ve vozidle. Pokud si ovšem přejete něco nehmotného, vraťte se domů a počkejte. Přijde to k vám velmi brzy. Ale celý rituál má svou cenu a myslíte si, že stál za to? 6. hrou, na kterou nemůžeme rozhodně zapomenout, je Krvavá Mary. Než na mě začnete v komentářích křičet, jak je tahle hra falešná a vůbec ne děsivá, poslechněte si mě. Pravděpodobně jste ji celou dobu hráli špatně. Krvavá Mary se stala mezi mladými lidmi velmi populární díky seriálům, filmům a příběhům napříč moderní kulturou. Původně však Krvavá Mary nebyla vyvolávána za účelem vydloubávání očí nebo jiných krvavých důvodů. Byla vyvolávána za účelem ukázat ženě její budoucnost. Žena prováděla rituál při svíčkách a pokud byl proveden správně, buď zahlédla tvář svého budoucího manžela, nebo spatřila lebku představující smrt, což naznačovalo, že zemře před svatbou. Podle mě je originál mnohem méně děsivější, ale mnohem depresivnější než dnešní verze. Nejprve si podrobně popíšeme strašidelný rituál Krvavá Mary. K tomuto rituálu budete potřebovat zrcadlo, svíčky, nejlépe černé, žluté, fialové a nebo bílé. Dále budete potřebovat sirky nebo zapalovač. Bílá svíčka slouží k ochraně, fialová slouží ke zvýšení vědomí a intuice. Žlutá svíčka pomáhá otevřít třetí oko. Pokud nejste duchovní, není barva svíčky důležitá. Ještě doporučuji mít černou svíčku na pohlcování negativity. Pokud máte vše nachystané a chcete si zahrát Krvavou Mary, tak tady máte návod. Tento rituál se musí provádět v pozdních hodinách, nejlépe od půlnoci do 3 hodin ráno. Vypněte všechna světla v domě. Rozmístěte všechny svíčky kromě jedné kolem zrcadla. Poslední svíčku si nechte stranou, protože ji budete při rituálu držet v ruce. Zapalte všechny svíčky, včetně té, kterou držíte. Pokuste se uklidnit. Jakmile se uklidníte, zavřete oči a začněte se točit v kruhu a přitom 13krát řekněte Krvavá Mary. Při odříkávání jejího jména si zkuste představit, jak by Mary mohla vypadat. Při 13. opakování otevřete oči a postavte se čelem k zrcadlu. Buď uvidíte její podobu v zrcadle, nebo jen zahlédnete její stínovou postavu, která opustí zrcadlo, než vás zmrzačí. Ti, kdo ji viděli a přežili setkání s Mary, ji popisují jako hníjící kostlivou postavu. A nyní se podíváme, jak se hraje originální verze Krvavé Mary. K tomuto rituálu potřebujete pouze schody, temný dům, zrcadlo a v ruce svíčku. Při této verzi musíte jít po schodech pospátku a přitom se dívat do zrcadla. Říká se, že v zrcadle uvidíte tvář svého budoucího partnera nebo lebku smrtky. Ale to už jsme si říkali. Krvavá Mary má v dnešní době několik různých podob, takže si vyberte, která vám bude vyhovovat. A teď bych se chtěl zeptat já vás, jestli máte odvahu na to si zahrát nějakou z těchto her. Pokud dostanete odvahu a hru si zahrajete, dejte nám vědět do komentářů, co se děsivého během hry stalo.
Pokud se vám toto video líbilo a chtěli byste další, dejte nám vědět do komentářů a nezapomeňte pod videem dát like. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám toto video líbilo, dejte prosím like nebo odběr, aby vám neunikla žádná novinka. Budeme také velmi rádi, pokud se s námi podělíte o vaše zkušenosti nebo poznatky do komentářů. Já se s vámi loučím a uslyšíme se brzy u dalšího videa.